Nevadí vám, že tomu moc nerozumíte? A máme říkat ty básničky, anebo ne? Ne. Ne. Dobře, tak ne. Ano. Ano. A já si jednu dám ještě. Tak jednu, jo? Jednu. Pro vás, speciálně. Poslední. Dobře, jednu takovou, která je zrovna v Čechách aktuální, nevím jak v Polsku, ale u nás to s těma komunistama je hrozný. Ježíš, to je dlouhý. Moje oči museli vidět. Moje oči museli vidět Karla Hynka Máchu bloumat mezi českými lvy, mezi lvy ze zvětralého pískovce. Museli vidět, jak estébácké auto usmrtilo na refíži Luboše Holečka. Museli vidět mrtvé tělo Pavla Vonky, umučené tělo Pavla Vonky. Museli vidět, jak estébák dceři Milady Horákové, když si na vyzvání přišla pro urnu s popelem svojí matky, řekl, počkej chvíli a pojď se mnou. A jak před jejíma očima tu urnu otevřel, vyklopil popel do popelnice a řekl, tam ta kurva patří, můžeš jít. Moje oči musely vidět žaket Edvarda Beneše, oblek, ve kterém se cítil nejlépe, museli vidět plakat generála Bílého, museli vidět oči v sloup Jana Patočky, vidět Jana Šustu, jak se přežehnává křížem a pod Vyšehradskou skálou vstupuje do Vltavy. Musel jsem vidět tu vodu, jak se zavřela. Moje oči musely vidět Emila Háchu umřít na slamníku kriminálu. A pak musely vidět syfilitika Klému řvát z balkónu Kinského paláce. Moje oči musely vidět potočně točit se davy tohoto očividně prokletého národa, jak se vždy na 1. máje mohou posrat nadšením. Museli vidět sesouvat se mou vlast pod úroveň Zimbabwe. Moje oči třeštěly na vlastní matku a otevřela kapří ústa a řekla Štrougal? Ten je správnej, to je lidovec, chodí zastřiženej na Ježka a na hokej. A Gusta, Gusta, ten je taky správnej. A to, že našinci nemají dneska v Praze byty, to zavinili Židáci. Přeprašáme. Co mám rád, vazby sotva pohromadě drží. Pár desek je třeba znát, drážky k jádru obehraný mají. Jen pár je básní až na dřeň, kterým srdce bez ustání buší. Jen pár z nás až na stěžeň vyleze a zanechá tam duši. Jen pár z nás neohne hřbet. Těch, který znám, je přátel, kteří za to stojí. Jen pár je slov, které drží prám, trámy života, co spojí. Jen pár obrazů hovoří, jsou jen na hladině pěnou. Jen pár věcí je nezbytných, zbytek kouřovou je slanou. Jen pár z nás roztočí svět.
Děkuji. To byla premiéra.